Vážení žáci, rodiče a přátelé školy, starosty nevýjímaje, my vás tady teda ve vaší obci vřele vítáme a chtěli bychom tady s Josefem, s kolegou oficiálně odevřít tady ten jako areál, v podstatě zahájit tady ten provoz a v podstatě tenhle ten kulturní stánek a doufáme, že se to nějakým způsobem zavede a že se tady odehraje spousta pěkných věcí a že se budeme tady mít navzájem dobře, budeme se dobře bavit a že tady vznikne i spousta třeba podnětných záležitostí. Já hrozně děkuju obci a vůbec všem lidem, kteří mě tady přijmuli vůbec do obce. No a my se snažíme teda, aby jsme vám tady udělali nějaký kus území a budovy, která bude sloužit tomu umění a aby jsme si tady dělali radost a aby jsme se měli rádi navzájem všichni. Já musím taky poděkovat. Já poděkuju Dvořáčkovi z týmu. Nebudu vypichovat ani manželku, ani tebe, ani syna, nikoho. Dvořáčkovi z tým, protože obec sice pomohla tyhle akci nějak finančně, aby jsme tu faru a ty sociálky dostali do nějaký hrubý podoby. Ale to všechno krásný, to všechno nazdobený, ty chodníčky, trávničky, kytičky, všechno to vevnitř, to je práce Dvořáčkovic týmu. A je to práce opravdu od června, za to já jim moc děkuju. A my se strašně těšíme, že nám tady prý dneska děti zaspívají. My moc děkujeme za to, že máme takové sousedy, protože my jsme volali strašně dlouho potom, aby fara nějakým způsobem žila, ať tím, že by tam někdo bydlel a mělo to spojení se školou. Ale úplně nejlepší nápad byl právě ten dostat sem Pepu a oživit nejen faru jako budovu, ale celý areál a my si strašně vážíme toho, že takové sousedy máme. No a kdo jiný by měl zaspívat na zahájení než ten soused? Tak my jsme pro vás připravili směs lidových písniček. Ne proto, abychom vás tady oslňovali tím, že děti umí lidové písničky, ale tím, abyste si mohli zaspívat s námi. Okolo Hradce, malé zahrádce, rostou tam tři růže, carara. Okolo Hradce, malé zahrádce, rostou tam tři růže, carara. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí kvete modře. Jedna je červená, pak je ta ještě jedna hudební vložka a to Antonín Hrdý, písničkář. Bársku, věc mi ověšený, bársku, na úvod tak přirozený, vyzvání klekání. Smutenka bloudí nad krajinou, vyzývá k pokání. Morena začala si se vzteklinou. Zdeněk Krejčík, hold mistru Dvořáčkovi. Mistře Josefe Dvořáčku, hold svůj ti vzdávám a tvému géniu vždy s obdivem mávám. Toho ti přiškli kdys sudičky tvoje, tím oni jsou tvorby tvé už od dětství zdroje. Když u tvé kolébky před léty stály, úspěchy v umění ti velké přáli. Vážení přátelé, já vás vítám jménem Artklubu a Atelier Josef, vás vítám na dnešním F-Art F-Festivalu divadla a hudby. Takže, vážení přátelé, já bych sem chtěl tímto poděkovat hrozně moc obci Zdechovice a všem lidem, kteří v tom byli zúčastněni, že tohle to vůbec mohlo vzniknout. No a dneska vás čeká pestrý program, tak si to všichni užijte. A samozřejmě děkuju i sponzorům, že bez nich by to vůbec nešlo, protože tato akce je koncipovaná jako charitativní akce a je to opět na podporu dětí z dětské kliniky Fakulty nemocnice v Hradci Králové. A
Mně nezbývá než dodat, užijte si to, samozřejmě já se vám ještě ohlásím a předám ne slovo, ale nějaký ten pěkný tón tady Daliborovi. Takže díky. Cestujeme a po straništi posy, utečeme nad lučem si nosy a smějou se nám na větvice kosy. Do Aten si sobě budem nosy. V zemi, kde králem zhlouplý je šašek, nákup si dáme do velkých tašek. Krylou slinu do piva pustit, dva kýbly sraček do hlav nahustit. Závis hořčicí a pusty stekem, otoč ten rum, ať nejdem s brekem. Kdo nám co radí, my jsme elita, doma snej hub, zveme jelita. Hrajou pro radost. Je to partička perfektních lidí, veselých, a já myslím, že se budeme perfektně bavit. Jejich hra se jmenuje Princezna SMSka první. Ceruško moje, řekni koníček. Koníček. Ne, ceruško moje, řekni kačenka. Kacenka. Ne, ne, situace je zlá, moc zlá. Jak to? No, nechal jsem si zjistit, jak se jmenují všichni svobodní princi z Červeného království. A víš jak? Jak? Řehoř, Čeněk, Tomáš. Dovedeš si představit tolik háčků, tolik čárek. Ježíš to. Dovedeš si představit, jak ta naše dceruška řekne. Nazdar, Rehor, Rehor. Ale víš, co Nevím, já už po tu naši holku začínám mít malinko strach. Takže my děkujeme, že jste přijeli, teďka vystoupí tady Smolíkovci, takže bude trošku nějaký muziky. No a pokračujeme dál. Pak se to stalo a něco se nám zdálo a skutečnost či sen jsem z toho trochu složen, rozložen. Najednou tu není to uvděk z těla chvění, že celo zapomnění, neboj se, ještě se to změní. Šegu a ora, šegu, šegu, meu corpo ti dijinca qual pandero, a ora goa. Samba come su e fez convite tango pra passero. Takže přátelé, teď nás čeká Smart Band. Takže užijte si to, Smart Band. Možná se svezeme ještě jednou tu stínu roční tramvají a tvoje dlouhý černý vlasy poznám už z dálky. Možná se svezeme ještě jednou tu naši noční tramvají, která nás oba vezme na chvilku malou, na chvíli zpátky. Krásný podvečer vám přeju. My jsme improvizační divadlo Paleťáci. A protože kultura zbližuje a nám se mnohem líp hraje, když máme lidi blíž u sebe, tak vás chceme pozvat. My jsme si udělali takovou improvizovanou stage tamhle u té brány hradeb. A hrajeme takové krátké příběhy, někdy scénky, někdy písně, jak to zrovna vyjde. Každá z těch her má nějaká svá pravidla. S těmi vás seznámím já. Moje jméno je Andrea a pěkně vás dnes vítám. Po mé pravici jsou kolegové herci Tomáš Jireček, Filip Appeldrir, Martina Čapková, Tomáš Blondák, Němec. Proč? Ano, děkujeme.
A mně by se moc líbilo, kdyby jsme se mohli ještě navzájem trochu víc seznámit. Přece jenom je nás tady takhle pár, tak ať víme, kdo tam vlastně je. Já bych vás poprosila a zvu k tomu herce, pojďte si podat ruku s někým a říct si jméno s někým, koho neznáte tady. Těší mě Martina, co Zdena pochopila hlavní princip improvizačního divadla, jo? Pleskat. To je až krok číslo 3, jo? My budeme občas potřebovat nějakou spolupráci. Zeptáme se na nějaké téma nebo prostředí, jo? Nebojte, není to zase tak náročné. My vám na to téma něco zahrajeme a vy zapleskáte, jo? Nesmím zapomenout představit taky Petra a Filipa tamhle vzadu. Ahoj. My jsme kluky tak jako domluvili zhruba před hodinou, že se s náma zahrají, tak to bude takový experiment trošku. My se na to moc těšíme. A já rovnou poprosím, aby všichni herci teďka tady takhle vstali a připravili se na první hru, která se jmenuje Běh přes překážky. Na to 3, 2, 1, intro! Tady prodávají klobásy, jsou hrozně dobrý, ještě jsem jí neměl, ale myslím si, že bude moc fajn. Tak upeč Vánočku, ať už mám Vánoce. A připrav cukroví, ať už mám Vánoce. Dej dřevo do krbu, ať mi není zima. To je, kamarádi, opravdu prýma. Sednu si do křesla a popíjet džina. A slavit Vánoce. Vždyť srdce dobře víš, že moje Vánoce se slaví každý den a nejednou v roce. Tak moje lásko uni, můj program začíná. Dojde mě starý vášně, pustím si kebina. Elisa s popelkou, menšíka s bohrálkou. U nás jsou Vánoce. Teď už si jenom klid, tak prosím nerušit. Hlavně mi nezapomeň zas večeru vařit. A smažák připravit, rybou mě nakrmit. Ať mám zas Vánoce. Díky moc za veselý Vánoce všem. Dnešní akce, kterou jste byli tady účastní, tak její princip spočíval v tom, že v podstatě jsme tady získali tuto faru od obce Zdechovice do pronájmu a rozhodli jsme se, že tady budeme dělat nejenom jako galerii, nejenom dílny výtvarný a tak dále, ale i prostě akce. A ono se to nabízí vzhledem k povaze toho areálu a říkali jsme si, že prostě zkusíme první ročník, zkusíme ho v jiném termínu, než jsme zvykli dělat třeba v září v Přelouči, zkusíme to právě teď. A celý princip ty akce spočíval v tom, že jsme chtěli udělat takový žánrovej pelmel, to znamená divadla, hudba. Je to samozřejmě první ročník, ovlivnilo to spousta faktorů, jako počasí, jako hokeje a tak dál, ale z toho my si hlavu neděláme. Takže princip toho je tak, mít to tady na jednom místě a spojit vlastně nejenom příjemné s užitečným, ale i to, aby lidi poznali vlastně toto místo, seznámím se s tím, s tou farou, seznámím se s tím, že má 300 let, jo. Prostě má nějakou historii a že prostě ta obec má co nabídnout ve spolupráci s námi. Pojali jsme to koncepčně tak, že, jak jsem řekl, střídala se hudba s divadlem,
Takže co se týče těch hudebních věcí, tak tady byli takový ty naši stálí, když to řeknu už kamarádi, jako třeba Dalibor Pšenička, jako teďka, co dohráli Deči taky, ale byli tady i jako z mnohem větší dálky, a to třeba hudební skupení Doly, což bylo velice zajímavý, latina a španělský věci, a proti tomu divadla. Zajímavé improvizační divadlo Paleťáci z Pardubic, což bylo velice zajímavé, pro odpoledne pro děti divadlo Hr, které bylo velice pěknou divadelní hru Princezna SMSka první, a teď právě za chvilku budete svědky závěrečného vystoupení, a to divadla Žumpa. Milá Niky, možná jsi překvapená, že ti píši. Zajisté jsi smyslela, že mne svým odchodem zlomíš. Nikoli, jsem stále dost silný na to, abych udržel pero v ruce a napsal ti ostrý dopis. Hoďte ten dopis do schránky, buďte tak laskav. Ano, pane, jak si přejete? Jak jste poznal, že mě opustila žena? Protože jste tvrdil, že vztah muže a ženy je věčný hledání. To jsem byl hned doma. A navíc... jste takovej typ. Jo, vypadáte, že vám něco uteklo. Jste přesně ten typ, od kterého se utíká. Naproti tomu já jsem typ, za kterým se utíká. Ale žena o vás nikdy nehovořila. Já neříkám, že za mnou utíkají všichni, je nás takových víc. Většinou blondiáci. No to máte pravdu. Tony je pampeliškový blondiák. Tony? A s tím utekla moje žena. A proč se tomu nezabránil? Jak, prosím vás? Opustit ji první. Já to tak dělám. Moudřejší ústup. Silnější opouští slabšího. Ze soucitu, než pozná, jaký jsem. Radši uteču. Načkazit nádherný iluze prvního okouzlení, skončil mě to v nejlepším.